Modrém rohu Tomáš Vacek, červený Rita Paluska. 3x5 minut, plný pravidla. Většinou pokyny jsou neustále dávat pozor, poslouchat pokynu rozhodčích i při boji. A jdeme na to. No, Paluska se snaží dostat borce ke kleci. No, tvrdá zadní. Pokus ostrhat soupeře, ale dobrý přechod, dobrý narovnání. Borky Polsky teď zahodil soupeře. Dobrý, tvrdý údery na hlavu. Krásně si. Dobrá pozice. Dobrá pozice, hezky si obešel ty nohy. Teď to bude snažit zase pohlídat si pozici. Krásně si. Má soupeře nohama u klece. Je to sakra cítit už tyhle ráhny. Tak přesně tak, pokyny v rohu, použít váhu, zalehnout soupeře, to je posilá, že to 110 nebo 70 kg, vždycky důležitý, dobře, že si to sopře. Tak, klíč na ruku, já jsem to pořádně neviděl, tak byla to Amerikána, byla tam, ale se rozhodčí to neviděl, já jsem to přímo teda taky neviděl. Jo, vítězství v prvním kole domácího borce, je to, no, už Paluska, kde se připustil pochybnost a Šla tam vidět krásná soustředěnost z jeho strany. No to je vypadal nervózní na začátku zápasu, tak ve chvíli, kdy si ťukli rukavicema, tak si šel si za svým a pak si zaslouženě. Vůbec se připustil pochybnosti. Jiný submission jirka, máme Paluska. Takže to co umí. Znovu tvrdá zadní. Tak už jenom kontrola. Soupeře. Strašně pozitivní člověk, kdo ho zná, tak určitě ví, že dobrou náladou stále oplývá. I to je vlastně v tom boji dobrá vlastnost, když člověk do toho boje jde bojovat s radostí a... Jo, tady je to vidět, no jo. Co se mohl klepat, byl tam zavřený rukou, tak to bylo na verbální tapout. Proto to rozhodčí vlastně neviděl v první chvíli, protože ten soupeř měl zamknutou rukou o tělo, takže nemohl plácat a musel zaječet. Ty jsi byl před týdnem, 14 dnama, na Korzice, dostal si od manželky zájezd na motorkách. A říkal si, jo, když já jsem se dozvěděl, že profajtoval, tak jsem ani nějak moc nehubnul. Že jsem měl tlustí plody, tak jsem si myslel, že to bude v pohodě. Ale 6 kilo denně je moc. Docela byla taková zajímavá a vtipná přestřelka na vážení, že když tam chodili kluci z K1 nebo z těch nižších vah, tak ty si říkal, hele, vy vůbec nemůžete boxovat, teď vy vůbec na sobě nic nemáte. Takže pro tebe je výhodnější jít tuto tu těžkou váhu. Nechceš chodit, třeba zkusit 90+. Ale 90+ jsem měl... Takhle, manželka by si to možná napřála. Manželka možná jeho, ale já jsem 90+ měl napřed, když mi bylo 13, tak jsem si to nezapnul. Dobré, pánové, vítěz, slyšel!